Radek Zápaska, Ivanovice Nahané, zatím nejlepší čas. Samozřejmě se započítává. Lukáš Kožina z Kuřimi, 21.12. Rovněž má platný čas. Došlo tam Kuliti, startuje Lukáš Wagner, Vavřinec, Libor Vidický, Zratiškovic, Jakub Hodička, Ivanovice. Druhý opakovaný pokus startu pro Kuřáčku. Pak jo ráněno, Cyber co řeší na a Dvořáček z Bohunic, dostavte se na testy. Takže 30,21 je čas Lukáše Wagnera z Vavřince, tento čas je lepší než v prvním pokusu. 26,19, Nedvědický Libor, takže tento čas škrkám. 25,55, startuje Lukáš Vít, Jakub Vodička, připraví se Ondřej Ostřižík, Kuřimi, Skoták Martin Vavřinec. Vít Lukáš, Královo pole, tak a tento pokus zrovna škrtáme, protože v prvním pokusu měl 21,71. No a Jakub Hodička z Ivanovic 23,52, ale tento čas je z prvního pokusu, protože v druhém pokusu byl čas, nebo respektive byl pokus neplatný. Takže na startu Ondřej Ostřižík z Kuřimi, Skoták Martin z Vavřince. Takže na start se připraví Dobeš Petr, Ratiškovice, Vít Radek, Královo pole. Takže vidíme, zdravotník už tam nemá tady práci, ale už se balí kufr. 7.19, tento čas započítáváme, protože první pokus byl neplatný. No a Ondřej Ostřižík, sami vidíte, že tam má nějaké problémy zdravotní. Takže na startu Petr Dobeš z Ratiškovic, Radek Vít z Králova pole. Takže jo, startováno a připraví se Jakub Medek, Ivanovice Nahané, Jiří Hanec, Kuřimi. No a tam vidíme černý prapory, takže druhý závodník už je v cíli. Dáváme první 22.58, Radek Víc, Králova pole 44. Jakub Medek, Ivanovice, Nahané, Jirka Malík s Kuřimi. No a pro poslední rozběh se nám připraví Jiří Hanec.
Kozunec a Ondřej Herník Radí Stolice. Bude předposlední rozběh. Kuba Medek, za Marie Kusou cíli. My si počkáme na časy. Tak to je horší než prvních pokusů. Jirka Malík si polepšil 19.54, takže tento čas počítáme 23.52. Z prvního pokusu škrtáme. Předposlední rozběh Jirka Fabiánek, Vavřinec, Ondra Herník, Ratíškovice. Tak je startováno a do posledního rozběhu se nám připraví Jakub Masařík, Ivan Vecerané, Lukáš Machanec, Kuřim. Ondra 22.92, započítatelný čas, protože první pokus byl neplatný. No a poslední rozběh, Jakub Masařík, Ivanovice Nahané, Lukáš Machanec, Kuřim. Zastav vidíme jenom jednoho závodníka. No a ani ten asi nedoběhne. No a vážení přátelé, jak jsem předeslal, tato disciplína nám skončila a čeká nás disciplína poslední, což je disciplína dvojboje.